Nejdivočejší ze 4 živlů se lidé pokoušeli zkrotit od nepaměti. Někteří jej ale dokáží ovládat takovým způsobem, že se z toho tají dech. My jsme žonglerská skupina, pocházíme ze Zlína, jmenujeme se Ardor Viridis a specializujeme se na ohnivé show. Nás spojila vášeň žonglování, tak jsme se přesto poznali, že jsme všichni začali žonglovat každý s jinýma pomůckama a zjistili jsme, že jsme v tom hodně dobří, tak jsme začali ty věci postupně podpalovat. Každý má svou speciální hračku, jakože, kterou se zabývá, kterou trénuje, kterou má naučenou a se kterou je prostě zžitej. Je k tomu potřeba ruky a ruky tréninku s nezapálenýma věcma, potom používat správné věci, hlavně tekutiny, které se budou podpalovat, takže lampové oleje. Tak olej úplně obyčejná, bezbarvá, bez příchuť, kapalina olejovitá. Je to v podstatě produkt při výrobě, při frakční destilaci ropy. Taková zajímavá věc, no, dobře hoří, dlouho hoří. Kevar kupujeme přímo od výrobce z Anglie, je to poměrně drahá záležitost, řádově se pohybuje někde kolem 300 Kč za metr takový srandy, záleží na šířce, kvalitě, síle, hrubosti vlastně toho kevaru. Naše sparkler je z ocelové vaty, což je ocelová vlna, která se používá prostě klasicky na leštění nějakých věcí a když se to prostě rozžhaví, když to zapálíme, tak to dělá úplně skvělé efekty pro lidi. Je to vlastně tekutý kov, který jako šlehá okolo. Je to velmi nebezpečné, protože každá chyba může být kritická, všechno se může hodně vymstít člověku. Při jednom vystoupení, kdy jsme používali speciální efekt, říká se tomu sparklers, to znamená, že do kovové síťky nadspůj dřevěný uhlí, které rozpálím do ruda a s tím vlastně točím, to mám pak osazený na té tyčce, tak jsem si to přiložil, v podstatě mě to prásklo do ruky docela hodně, kterou jsem měl nechráněnou žádnou tkaninou, tak mě to v podstatě úplně zažehlo kůži, jo, totálně spálilo, tak nevím, měsíc léčení to bylo. Sranda to není, máme jako popálené oblečení a když se člověk blbě jako sekne a uletí mu prostě kus té vaty třeba do kapsy nebo na něho to spadne, tak vlastně nic příjemného. Mám strach, bez toho to nejde. Strach je dobrý.